Jste na špatný mole a jo, to jsem teda zas pokák. Nic, všichni vás vítám u dalšího dílu na hru Sea of the Thieves a jak vidíte, jsme na speciálním místě, tam to jinak je místo, kde začínou všechny arénky. No PvP, co se týče, a je to střed mapy, teda ne, býval to střed mapy, pardon, jsme zde. A zde býval prostě střed mapy. A než přibylo Devil's Road, Golden Shore a tady naše začátečnická lokace, býval to střed mapy. A čím je to střed mapy výjimečný, tím, že je tady jedna výzva. Je několik pirátských výzev po celé hře, ale já jsem se rozhodl, že začnu touto, protože je asi pravděpodobně tak nejtěžší. Nemyslím, že ji někdy zvládnu, ale tak hej. Proberem si ji. Jenom jsem skončil na špatné mole. Jiné, co se týká těch výzev, nejsou prakticky moc těžké, většina jsou to prostě malé blbůstky, které vám zpříjemní hru nebo otestují spíše vaše schopnosti ve hře. Myslím, že za některé jsou skryté skiny, ale to si probereme, jakmile budeme u nich, momentálně tato. Jiné, toto je molo, kde si můžete koupit věci jako klasický, toto je molo, co se týká a Glorious, prostě co se týká PvP. A cesta na vrchy tady je docela zdlouhavá, ale pěkná, jakože na to, jak je to malá lokace, tak je to velice zajímavě uděláno. Nebo zajímavě, velice pěkně. Podíváte dovnitř, tam můžete vidět, tam je prostě ta arénka. Bohužel sklo není přímo průhledné. A většinou se to dělá tak, že tady v této místnosti a se a hází hráči a pak se v okolí vyrendruje jedno jediné místo na mapě, kde prostě se bude odehrávat ten souboj. Jinak tady jsou samozřejmě další obchodníci a to všechno možné. Tady dá získat a teďka nevím, jestli jdu správně nebo špatně, ale myslím, že jdu správně. Ano, zde to začíná. Co je to za výzvu a o co se tu jedná? No, myslím, že by vám to mělo být jasné podle toho, co tady vidíte. Je to překážková dráha, je docela dlouhá a momentálně rekord nejrychlejší položila jedna slečna. Jinak byste chtěli vědět, to asi není, nejsem jistý, jestli to jede dolů, a myslím, že to jede dolů, když to, ne, to nepojede dolů, no to je jedno. Rekord momentálně drží jedna slečna, která to stíhla celé za 4,43 sekund celých dvě. Nějak tak. Čas si ukážeme. No, jako doufám, že nespadnu hned tady na začátku. Dobrý. Já se nespadl. Jak vidíte, je to překážková dráha, co se týče skákání převážně. Wow, spousta lidí to hrálo tak, že se to snažilo dát co nejrychlejším čase. Samozřejmě, když spadnete, musíte celou od začátku znova vylézt dolů, teda znova vylézt tam na to molo a celé to oběhnout a znova. Ten začátek je poněkud jednodušší, i když mě to dělá problémy už teďka, ale přijde horší část. Nejhorší je konec. To se ani nevšiml, že tady je někdo s nábojima. Nebudu se to snažit dávat na čas, prostě tady máte první checkpoint. U každého checkpointu je bell. Musíte proběhnout, zazvonit. Proběhnout. Nevím, jestli byl na začátku, ale myslím, že byl i na začátku ten zvonek. A když... Oh, pane bože. Vlastně neskočím. Toto. Ježišmarja. Pardon, že nenapadá mě lepší komentář, ale fakt toto je... Hodně zlý. No, když zasáhnete všechny ty zvonky v určitým čase, zase váš čas bude zaznamenávat mezi ostatní časy a máte prostě šanci na to, že budete první. Samozřejmě dá se to běžet i od druhého konce tato výzva, ale tak já jsem to běžel, já je prakticky dána. No a nic, já to kašlu. Já se můžete podívat. Tam začíná, proběhnete celé do kolečka a tady končí. Jako není to příliš dlouhá dráha. Ale je to zábavné a je to výzva.
Málo kdo to dokončil a pokud zasáhnete, no, abych se nepřerušoval, pokud zasáhnete všechny ty zvonečky pravý čas, tak se váš čas bude zaznamenávat a pokud překonáte rekord, tak se zaznamená na oficiálních stránkách, kde se pak můžete vidět. Je tady samozřejmě víc míst, kde se tady můžete postavit na skálu a kochat se a nebo obstřelovat lidi další. Dá se vylézt až úplně tam na vrcholek tam té věže, já vám to přiblížím. Dá se vylézt až semka. Tam k tomu se dá vylézt a můžete se rozhodnout, je to fakt pěkný výhled, ale je to strašně dlouhá cesta. Je to na vás, je to první z výzev, je to taková prostě zábavná. Ve více lidech je to 100% větší zábava, než tady, když solo ukazuje, jak jsem nemotornej a nedokážu skákat, ale hodí se vám to i na tu galeonu, když budete snažit se okupovat, nebo to celkově. Je to dobrá věcička na procvičení toho skoku tady v této hře. Což je něco jako Minecraft. Taky tam máte takové skákající, nebo já myslím, že to bylo Minecraft, kde tam máte takové skákající proužky, kdy musíte se buď rozběhnout malinko, aby se doskočili na druhou stranu, nebo ne, no to je jedno. Jak tohle byla první výzva, uvidíme se u další pirátské výzvy, všem vám děkuji za shlédnutí a pokud si vzpomenu, hodím pozvánku na Discord tady pod to video, ale momentálně to vypadá tak, že si vzpomenu vždycky u každého třetího videa nebo už čtvrtýho. Takže mě omluvte, pokud to nebude. Mějte se.